možda i točno. Tebe, temo, cestra, otežnao, jedana, bolji držav. Dana, sina, štrna, hatna, bolj, šestna, sedna, osna, dvajetna, to je...
ti ne, víš to? Tři, evo, ne, držu tam. Tři, evo, zpátka. Říkat první, druhý, třetí, čtvrtý, protože těch tréninků už bylo daleko víc. Tady vidíte, že už je to trošku někde jinde to tělo. Jo, takže už je tam prostě znát ten rozdíl. Takže dnešek, což jste viděli z videa, tak jsme změnili taktiku hodně. Nebudem prozrazovat úplně jak, to by nebylo ani fér do toho budoucího zápasu. Prostě obrázek si udějte sami, já nevím, co k tomu dneska říct, prostě byla to znova šlapačka. Pavlík mě učil nějaké nové věci, v některých věcech si připadám jako nováček, protože jsem se musel, bohužel jsem musel, taková určitá pokora, musel jsem se sklonit před novým stylem boxerským, protože ten styl v tom boxu už se dneska posunul někde jinde, že Pavlíku, co se týče těch těžkých, super těžkých vah, takže de facto určitý věci se učím znova. Částečně on znova, takže je to hodně náročné pro mě, ale já si myslím, že to zvládnem. A, takže. Zaměřujeme se asi teď trošku víc prostě na sílu a myslím si, že to bude dobrý. Prostě asi stylem jediný, co prozradíme, že prostě část techniky jako formou technického boxu ping-ping dáme pryč a převedeme na takovou tu hrubou sílu, jo, aby opravdu tak jak jste dneska viděli na tom videu, prostě aby ty granáty tam byly, prostě když trefím, tak aby opravdu praskaly kosti. Když to přeženu tímto způsobem. Jo, takže tak. Pavlíku, díky moc za trénink. A během týdne ještě budeme mít nějaké prohlášení pro vás s Pavlíkem i díky jemu trenérovi. Takže tam ještě něco budeme potom, takže během týdne, asi v pátek nebo sobotu, teďka to vyjde. Budou tam nějaké změny. Budou tam nějaké malé změny, no malé nějaké změny prostě. Zásadní změny, ale důležitý. Důležitý a k lepšímu a k dobrýmu, jo, takže. Aby se ten zápas vyvíjel. Aby ten zápas byl v perfektním stylu, abyste prostě byli spokojeni, aby to nebylo takový a la plácala, ale aby to bylo prostě opravdu podívaná pro ty lidi, kde opravdu budou výměny a budou lítat jiskry v tom ringu a opravdu co úder, to jak když kopne, aby to opravdu stalo za to. Tady se mějte pěkně, za to dávej.